Halo. Ale já tě zastřelím. Ale hovno, máš to na kafe, dej si kávec, vole, Tak to kurva. díky. Vy potřebujete co, pane? Tady se nekouří, jo? S dovolením. Počkej, já něco Ne, já nepočkám. Říkám vám to hned. Vezměte s cigárem ven. Hned! já se sem chodím jenom zafajčit. Mně je jedno, co sem chodíte, já vám říkám, běžte ven s tím cigárem, nebo vás vyvedu. Ale to není výzva. Musíte mě vyzvat. Jménem zákona vás vyzývám, abyste opustil tento prostor, který je nekuřácký. Běžte ven. Dobře, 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 ale já budu, ale... Prosím? Mám vás zajistit, nebo já nevím. Jsem natvrdlej, vaše doklady, vás poprosím. ID nejlépe. Dobře. ID, dobře, dobře. No, dávajte. Ten život je těžký, tak se sem chodím jenom takto zafajčit. No, tak si to odpusťte, hůjte si tady před a ne vevnitř. Jestli vás ještě jednou chytám, tak vám dám pokutku, jasný? Dobře, dobře, dobře. Ale ty vole, nejde překouřit sebe zrkáka, abych řekl pravdu. Já to vždycky zavím, jo, ne? No jak tak na to koukám, máte tady toho požehnaně, takže bych se hodil do klidu, pane. Ale prosím vás. No neproste mě, bych se naprosto vážně. Ale to je teda nějaký fakt šprým jako tohle, ne? Myslíte jako, že si dělám z vás srandu, nebo vypadám na to tak nějak? Cože, cože? Jestli si myslíte, jestli z vás dělám srandu? No samozřejmě si myslím, že si jim dát srandu. Že si dělám srandu, jo? No děláte se mně sám. Jo? Já si myslím fakt, že No. normálně jenom No, jako tak já to tím. myslím naprosto vážně a pokud vás vyzvu ještě jednou, tak použiju dorovnacovací prostředky, jo? Kvůli cigaretě, jo, abyste si to uvědomil. No nic, ale jdu na Watch Dogs. Takže pokud se chcete dále dívat, tak mi dejte chviličku.